Aspetta che ora si spoglia. Se possibile se tocco la valvola. Is there anyone? Give me sign. I try to connect with you. It's very change energy now. Very. Lidi, vítám vás u dalšího vyšetřování. Dnes se nacházíme v Waterford, Irsko. Nacházíme se u Červeného mostu. Nevím, co je na tom pravdě, chtěl by to tady prozkoumat. Říká se o tom, že tady lidi páchali sebevraždy. Tady na tomto mostu a skákali do řeky Suir. Takže bychom to dneska chtěli prozkoumat a chtěli bychom se zkusit spojit a zjistit, jestli tady se nachází nějaký paranormální jevy nebo ne. Takže teďka půjdeme prohlídnout terén, podívat se, jestli jste tady vůbec sami, jestli tady někdo s náma není a prozkoumat terén, aby to tady bylo pro vás jako trošku bezpečný při vyšetřování. Jo, takže za chvíli se uvidíme na zpátek, já vám teďka hodím kameru dopředu. Zatím čus lidi. Tak jo, jdeme se tady prozkoumat, jdeme se podívat dopředu. Jdeme se prozkoumat terén.
Kamery na vedou obě dvě. Což je super. Je to tady trošku strašidelný, ale dneska je hrozně pěkný ticho. Což je super, tady nějaký nápis. Taká držka. No, zajímavý grafit. Tak jo, jdeme se spojit. Zkusíme, jestli to půjde, nebo nepůjde. To musím trošku nastavit, no ještě. Tak jo, jdeme na to? Jdeme na to. Is there anyone? Give me sign. Is there anyone? Give me sign. Maybe contact. Maybe connection. Is there anyone? Give me sign. I don't hurt you. Is there anyone? Give me sign. Is there anyone? Give me sign. I hear.
people are here. Very creepy. Give me sign. I try to connect with you. Give me sign. It's very change energy now. Very. Is there anyone? Give me sign. I don't hurt you. I want to connect. I want to connect you with you. People are here. Very creepy today. Very. Give me a sign. It's very crazy beard. I hear. What? Oh. So what is make? It's very creepy. No, it's very creepy. Wow. Take it for the connect. Ooh. People, what? What is? What is? Wow. It's very creepy. I hear. Oh shit. Oh shit. What is? I don't hurt you. Okay, thank you for the connect. Thank you. Thank you very much.
Ahoj lidi, končím vyšetřování teďka, protože se to tady úplně zbláznil, ptactvo tady začíná bláznit. Takže se s váma loučím a pak se ozvu, pak vám napíšu to. Čus.